da će mi prikinat da sam igao. Chceš ukázat práčka, aby si se smál? Pak jedeš, jo? Tady nahoře, tady ten. No. Nahoru, tady nahoru. Musíš pomalinku, ale pomalinku, jemně, jemně, tak a zpátky, aby on stačil zaostřovat. Tak, zmáčkej to podruhý, tady to červený. Ale! Detail. O to dělá!
Se nejvím pozorním, ale s největším. Natočil jsem Weigla. Thank you.
Ahoj, Ivan! Je! Nárupo! Nárupo!
Jeden, jaký to tady je? Skvělý. Hej, dneska nám mě se chtěla říct, jaký to tady je? Prej dobrý, no. A si to spalíme, když je to jenom dobrý. Disco. Jo. Drogy. Super. Přátelé, jste zvyklí na úplně jinou muziku, no na tohle, co se tady dneska učíte, ne? Já myslím, že Liberec je nejvyspělejší město v republice diskotéka, takže pojďme se podívat na muziku, která se říká muzika konce 20. století. Hudební věci rozhodovat na hodinu, kde vám tuto chvíli přináší Hedemerson.
Honzovi. Firma Renault a BE Uvá hodí elektrárny Vedral. Thank you.
Vůbec to má zaražet. Hey, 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 hey. Dneska už tady večer jednou byli. Víte co? Neslyším! Musíte zavolat celé štádu! Jsme tady! Moje
nebo aspoň doufám, jak je to?